Takže zdarec, já vás vítám u dalšího videa a dneska se pustíme do dalších dvou buildů, které nám v minulém týdnu vyšly. Já jsem natočil poslední video o tom buildu 2.3.4 a teďka to natáčím zase trochu později, do těch pár dnů, protože jsem prostě na to neměl čas. Někdy nebyla pořádně jinávaná to natáčení teďka. Ale teďka bych teda chtěl zhrnout poslední dva buildy, které vyšly, což je build 5 a build 6. Tak a jdeme se podívat, co v nich vyšlo, takže jdeme postupně, takže koukneme na build 5. Takže máme tady třeba, že vysoká tráva už není hodlavá. Prostě, když jste normálně šla zapálit vysoká tráva, fiu, a všechno tam hořelo, takže už není hodlavá. Přidány recepty na smaragdy, zpracován level DB s více optimalizací, to teď nevím, co to je, to jsem překladu, to nevím. Optimalizované vykreslovací částice. To jsou prostě ty různé vylepšení. To jak říká build 5 a build 6, to jsou jenom opravné buildy. A tady jsou nějaké oprava chyta, že pevná i multiplayer, teďka už můžete přes vlastně i servery jsou nějaký, prostě přes Wi-Fi a tak už můžete normálně hrát, MCPE. Opravenost pevnej TNT není představit grafiku, takže ono, když třeba jste odpálili TNT, tak to bylo prostě takový, a i to TNT prostě bylo takový divný, že to je, jak to zapále, tak vždycky trochu přece bliká bíle a potom boom je do piči, tak prostě teďka to bylo takový pomrdaný, že teďka už to mělo být opravený. Pevné černé a tváře na plotu dveří a poklopu úzdí, takže to jsou různě ty stíny a ty všechny věci. Známé chyby, někdy příliš mnoho davy na povrchu a že by bylo třeba na nějakých místech až moc těch davů, mobů prostě. Při spuštění hry může vyset na pár sekund před vložením svět. No, tože to zase nějaká chyba, to jsou vlastně ty nejznámější chyby, které asi nejvíc lidi vlastně znali. No, to jsem prostě nějak obkecal ten build 5 a teďka ještě ten build 6, takže tady už je jedno vylepšení, jenom jedno. Osvětlení z pochodní je si jasné a ne, jako na PC prostě, takže torčky, že jo. Takže oprava chyb. Opraven pád při zničení bloku pod lištu. Vines nyní pracují správně, to jsou zase ty takový ty lekní, takový ty listy na tom vodě. Mushroom může chovat, takže můžeme už chovat i takovou krávu, nebo co to je, jako červeno, nevím, uňa. Uňa, hočkejte, omlouvám se. Je to nějak, ono promrzlo se. Já to vrátím. Omlouvám se. Teď tam budeme zpátky. Tak. Tak jsme tady. Tak. Co tu máme dále? Je to tak, to chci vypnout. Vedeš nesprávný hořáků částice, takže to jsou vlastně nějaké ty chyby. Vlci jako obojky jsou černé, když skrotil, takže byly ty obojky černé. Určitě víte, že ty obojky jsou vždycky červené, takže co tu máme dál? Vysoká tráva spouští na štěrku, takže tráva prostě vyrostla na štěrku, což není správně, vždycky má vyrůst na tom, na grass bloku, na trávě prostě. A kamenné cihly mohou být vyrobeny z dlažební kostky, stejně jako kámen, nemusí být chyba. No, takže tady jsou taky nějaké chyby.
No, prostě k těm dvou buildům zase není až co říct, prostě to vylepšou a opravují ty chyby, ještě by měl asi vidět nějaké jeden, dva buildy, co vím. A už by to teda asi mělo být konec těch buildů. No, by to mohlo skončit tou osmičkou. A potom už bychom se teda snad mohli těšit na oficiální verzi Minecraft Pocket Edition 0.9.0. Na BDG Craftu tam zatím není ještě nějak moc co řešit, dokud není ta oficiální verze, ale určitě až bude ta oficiální verze, tak já zase nějaký ty lidi, kteří tam byli a kteří budou chtít, tak se do toho určitě pustíme a rozjedeme ho jako za starých časů. No. A to by bylo pro toto update video o těch posledních dvou buildech 5 a 6 všechno. Takže doufám, že se vám to video líbilo. Pokud máte nějakou otázku, tak mi určitě napište pod video. No nic, uvidíme se u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau čau.